Víno je něco, co k našemu kraji neodmyslitelně patří. A k vínu zase, mimo dobrých sýrů nebo salámů, patří lidé, kteří se díky němu setkají a baví se. S tímto přístupem vznikla nejen v Moravském Žižkově řada akcí. A přesně k tomuto slouží i místní výstava vín. Sejde se odborná veřejnost z řad someliérů a jiných odborníků kolem vinařské komunity. Společně koštují a vybírají ta nejlepší vína od místních i přespolních vinařů. Letos se nám podařilo sesbírat nebo jakoby nashromáždit 582 vzorků odrůd, které jsou vlastně specifické tady pro náš region. Největší zastoupení má odrůda Baltické zelené, Rizli Grinsky, z bílých, z červených, je to Dolfender, Portugal modrý a Svatovavřenský. Místní vinaři se tady podílí třetinovou účastí těch vzorků, takže 200 plus minus. Další jakoby větší zastoupení je z Velkých Bilovic, což je vlastně největší vinařská obec v České republice, takže pochopitelně dost vzorkama a dost kvalitníma jako vzorkama. Pak je to zastoupení z okolních vesnic v řádu, já nevím, 30-40 vzorků. Místní výstava vín začíná ve 13 hodin. Poté začíná přicházet vinařská komunita, která odborně hodnotí ta nejlepší vína. Jsou to vlastně kluci mladí študovaní, jsou to chlapi staří ostřílení, kteří jsou takoví ti matadoři, kteří to mají naučený vlastně za celý svůj život, že? A je to všechno takový skloubený dohromady, že máme tu hromadu vinařských inženýrů, kteří jsou dobře vyškolení, škola jim dává dobrý začátek, no do hodnocení, jako jo. Vlastně většina tady těch místních vinařů, kteří to dělají celý život a kteří to mají nachutaný za ten celý život. A my to nebereme žádným takovým hektickým způsobem, ale je to prostě taková folklorní zábava, jo. Letos zvítězilo Rulánské šedé z Velkých Bilovic, vinařství na Špičáku, bílých vín z Rosé vín vyhrálo Merlot Rosé vinařství Bilkovi, taky z Velkých Bilovic, šampion červených, Cabernet Moravia, z Moravského Žižkova Milan Svoboda. Udělujeme ještě pro místní vinaře cenu starosty obce. Nejlépe hodnocené bílé víno místního vinaře to získala odrůda Rizlík Rýnský, výrobce Peška Josef, a cena Stanislava Krejčího za nejlépe hodnocené červené víno Cvajkl Trébe Miroslav Posička. A váš osobní favorit? Nemám osobní favorita, jako z toho, že vlastně je to o tom, aby se lidi pobavili, aby se prostě sešli, aby si řekli názory na, já nevím, pěstování té révy, aby si řekli názory na výrobu toho vína. Nerozlišují bílý, červený, co je dobrý, tak je prostě také dobrý. A tady je všechno dobrý? Dobré za tři, jako jsou tu vína jako dobrý, ale jsou tu aj vynikající. Vinařství v podstatě nemám, dělám víno jako hobby, s rodinou, pro rodinu a co se mi tady líbí. Letos jsou pěkný vzorky šťavnatý vína, jak bílý, tak červený, pěkný vzorky. Lidí myslím, že je dost, atmosféra je taky pěkná, můžete zhodnotit sami, jak vidíte za mnou plný sál, takže pořádku. Vidíte třeba nějakou výhodu jako vás v tom, že jste malé vinařství oproti třeba nějakým větším vinařstvím? Je to tak, že ten vinař, co má ve sklepě, pije to s rodinou. V podstatě to víno ani moc neprodává, sám si ho chutná, s rodinou ho vypije při nějakých rodinných příležitostech, takže se snaží, aby to bylo to víno prostě, který chutná jemu a jeho přátelům. Mimo samotné výstavy je součástí programu i cymbálová muzika. Mám tady bílé vína, červené samozřejmě i jeden vzorek růžového. A konkrétně odrůdy? Odrůdy mám, jak mám rulánské, tak mám samozřejmě veltlínské, zelené. A samozřejmě u těch červených propagují Zweigl Trebe nebo Portugal. Má tady nějaké hodnocení do 20 míst kolekcí. Samozřejmě má tady dva vzorky, které jsou na druhém, třetím místě. A jako jsou spokojený, je to dobrý. A jste spokojený i třeba s vaší konkurencí? Jak vám chutnala vína ostatních? S konkurencí jsou spokojený určitě taky. Ochutnali jsme vzorky. Ty vzorky jsou objektivně zhodnocené, některé vzorky samozřejmě jsou tam nějaké rozdíly, ale je to objektivně zhodnocené. My jsme rádi, že jsme se vrátili do režimu, kdy
tato akce může probíhat, protože akce, když už se podíváme na pohárek, tak je tam rok 2020 a od toho roku vlastně to neproběhlo. Takže jsme rádi, že je rok 2022 a může nám proběhnout degustace, která je jakýmsi svátkem vinářů a kde se můžou předvést v tom, co vytvořili. Já bych se možná ještě pozastavil nad tím 2020. Proč tam není 22? Je to nějaká připomínka něčeho? Protože vinaři připravovali košt na rok 2020 a nechali vyrobit spoustu pohárků a v podstatě je to taková symbolika toho, že si můžeme říct, že dva roky jsme a konečně jsme se dočkali. Konečně máme ten košt, konečně nám ho povolili. Super, a co říkáte na letošní vzorky? Vzorky opět jsou tady špičky, jsou tady vzorky, ale všechny vína jsou dobré, protože každý prostě to dělá s láskou a se srdcem. Já sám za sebe, co jsem mohl koštovat, tak vynikající. Místní výstava vín se v Moravském Žižkově konala po dvou velmi dlouhých letech. Milovníci vína se tak konečně mohli sejít a probrat, co je nového nejen ve vinařském světě. Plný kulturní dům je důkazem, že výstava vín všem chyběla. No, dávám tomu strašně zelenou a ať se daří vínu a na zdraví.